Tak, doufám, že zvuk, video, všechno už je polazený. Vypadá to, že to reaguje. Tak se asi vrhneme na věc. Slíbil jsem, že tedy udělám video, kde bych hodil pár komentářů k některým těm otázkám ze Saska, nebo respektive kouknul se na to Sasko. A stáhl jsem si to, co už bylo vypracované, bylo to sharenutý na té skupině, myslím, že tam jsou všechny aktuální otázky. A měl bych tedy k nim dát nějaký komentáře nebo takhle, tak to něco, jenom jsem zjistil, že je to prakticky nemožné, protože většina těch věcí je hodně duplicitních. Jo, výkon počítače, jasný. Většina těch věcí je hodně duplicitních, je to tu napsané prostě takto složitě, zbytečně, nebaví mě to, ani mě to nebavilo číst, takže přesně nevím, co se tady pod tím jako skrývá. A proto si to uděláme asi hodně po mém. A tohle toto použiju jenom jako nějaký odpich. Ti, co mě ještě neznají, tak velmi rychle zjistíte, že jsem velmi mistr v malování. Fajn. A nejspíš to zjistíte asi už u té první otázky vlastně. Kde začít? Fajn. Výkonový a energetický signál. Vztahuje se to taky k semestrálnímu projektu číslo 1 a analýza harmonického a periodického signálu. Abych tomu udělal jasno. Periodický signál je signál, který se opakuje v čase. Po určité čase. Znova a znova. Kdybych měl neperiodický signál, tak to může vypadat třeba takhle. Nicméně, předtím není nic, a ani potom už není nic. Jsou to nuly. Zatímco tenhle signál má svoji periodu. A tady je znova T. A pak je znova a znova a znova. Všechny vzorce, co tu budu teďka uvádět, platí asi obecně. Oni už jsou uvedeny jakoby tady v tomto, takže si to z toho stačí vyčíst, ale nějak se mi nelíbí, že to tu je prostě jednoduše napsané a je to takové super, no. Takže když si představíme libovolný signál, já velmi rád používám jednu půlvlnu sinusu. Tady si označíme. Přesně tak si to neoznačíme. Tohle by byla perioda mé půlvlny sinusu. A první věc, co máme vypočítat, je... Já vždycky začínám střední hodnotou. A střední hodnota je něco takového. Jedná se o konstantu, tady já to vždycky označuji K jako konstanta. Nicméně označení ve skriptech je V s pruhem nebo V s tř, kde obsah té plochy, která vznikne v časovém rozmezí, osy jsou samozřejmě čas, a tady je nějaké V, to je bezrozměrné, nebo to může být napětí ve voltech, amplituda, proud v ampérech, co si určím. No a obsah té plochy, kterou jsem tady teďka vybarvil, musí být shodný s obsahem plochy toho sinusu. No, půlvlny. No a není nic jednoduššího, než si tedy říct, že obsah toho černého, vybarveného není nic jiného, než si integrál té dané funkce v závislosti na čase, samozřejmě podle času, dt, ale to by byl plocha a já potřebuju porovnat to s obsahem toho zeleného. Takže tady napíšu, že se to rovná nic jiného než V krát perioda t. V s pruhem krát perioda t. A z toho už jednoduše vyjádříme, že V s pruhem se rovná 1 lomeno t integrál daného signálu závislého na čase podle dt. Zde. Ta limita pro t jdoucí k nekonečno, matematicky to tam musí být, ale v případě, že by se nejednalo o periodický signál,
tedy ta perioda by byla celý tohle, od minus nekonečna do plus nekonečna, tak by se za 1 lomeno t zde musel dosadit 1 lomeno nekonečno. A já vždycky píšu, že je to 0. Ono, je to 0, ale musel bych před to hodit limitu. Teď už je to matematicky správně a na to já hold nemám čas. Takže ty limity tam nemusí být, je to obecný vzorec. Výkon je to samé, jenom to hodíme na druhou. Takže bychom potom dostali zde. Použijeme červenou. Zde by bylo na druhou a tohle by bylo P. Energie toho signálu je plocha výkonu, takže nedělím časem. Je to jenom V na druhou. To je Ečko. Integrál V na druhou v čase T podle dt. A to jde od minus nekonečna do plus nekonečna, prostě pořád. A tu v tom vzorci je důležité si uvědomit, že jakmile tam vypadne to 1 lomeno t, neumím udělat obdélníček, tak po dosazení periodického signálu do funkce s kvadrátem se mi všechny záporné hodnoty, kdyby tady byla nějaká záporná hodnota, tak se mi otočí do plusu. A všechny kladné hodnoty samozřejmě zůstanou v plusu, takže mám integrál nějakého signálu, který je vždycky kladný. A pokud je periodický od minus nekonečna do plus nekonečna, tak nemůžu dostat nic jiného než nekonečno krát nějaká konstanta v integrálu dt a to se rovná o nekonečno. Plus nekonečno. A tohle by byla aktuálně energie periodického signálu, takže výkonový signál V sig. Tak. Splňuje to i definici. Teď mi tu skáče, ježiši, barevné spektrum. Tak. Tolik k tomuhle, co mě napadá. A co bylo na písemce? To tam bylo. Jo, ještě efektivní hodnota. Odkud se to sakra odvozuje? Jo, už vím. Efektivní hodnota se samozřejmě odvozuje od střední hodnoty, takže si klidně můžu použít ten vzorec, který jsem si teďka smazal, kde nebudu to označovat V s pruhem, ale rovná se 1 lomeno t, integrál daného signálu závislého na čase podle dt. A jediný problém, co tam tedy musíme udělat, je, že celou tu rovnici musíme hodit na druhou, protože si musím uvědomit, že kdybych používal sinusový signál, tak ten integrál téhle oblasti a téhle oblasti je stejný a výsledkem by bylo 0. Proto, když počítáme střední hodnotu, efektivní hodnotu, tak musíme počítat s tím, že levá strana rovnice i pravá strana rovnice jsou s kvadrátem. V, T, dt. Tady G na druhou, i zde je teda na druhou. A to už po upravení dostáváme, že efektivní hodnota není nic jiného než odmocnina z celého toho, co jsem teď napsal. Taky se tomu někdy říká RMSA. Neboli root jako odmocnina, main, ta daná funkce, square na druhou. Jo, popsat harmonický signál, to je definitivně věc, co musím udělat. Tak, obecný zápis harmonického signálu. V návislosti na t se rovná
amplituda krát kosinus nebo sinus v závorce omega t plus phi 0. Tak, amplituda signál úhlová rychlost čas a úhel posunu. Posunu, prostě posunu. Tak, jediná problémová věc je tady ta úhlová rychlost, kterou si většina lidí, jakož nejsou fyzici, nedokážou představit, ale je to v radiánech za sekundu a určuje mi to rychlost, kde mám myšku tady, rychlost otáčení takto v prostoru. Nejsem si jistý, jestli základně po směru nebo proti směru hodinových ručiček, ale jsem si jistý, že je na té fyzikální teorie, která to určuje. Úhlová rychlost omega se tedy nerovná nic jiného než 2π krát zadaná frekvence. S tím, že když úhlová rychlost je otáčení po kruhu, tak odstraním-li ta 2π, což je kruh, tak dostanu jenom kmitání, prostě frekvence. A z toho potom z frekvence si musím vyjádřit, že perioda je 1/t. To není nic jiného, než jak rychle se mi ten bod dostane zpátky do výchozí pozice v závislosti na čase. Frekvence je v hercích. A jak se to píše? Asi takhle. Hz velkého. Hz, což je ekvivalentní sekunda na -1. Tak, a teď jak to nakreslit. Za prvé amplituda. Amplituda je něco, kam se ta zadaná funkce dostane vždycky ve svém lokálním extrému. Lokální extrém pro funkci kosinus je pro úhel 0π a 2π a π. Jo, myslím, že se nepletu. Za další je to kosinus, to ještě nepotřebuju. Úhlová rychlost, výborně. S úhlovou rychlostí souvisí to, že si zde označíme osu jako čas. Tady je samozřejmě osa v jako bezrozměrné. A potřebuju si zde zaznačit vypočtenou periodu t. Ještě je dobré asi t,5. A něco předtím, něco potom, to je úplně jedno. Čas, ten jsem si tady už napsal na tu osu, ještě ho můžu moc podtrhnout, že je to tedy s tím souvislé. A phi 0 mi neoznačuje nic jiného než ten počáteční úhel. Kde je phi 0? Je důležité kouknout se na to znamenko, jo, jestli je ten úhel kladný nebo záporný a vždycky ho otočit, aby ta rovnice byla jakoby ve své nulové hodnotě. Tak, když tedy dosadím phi 0 s opačným znamenkem, tak tato složka se mi vynuluje. Za čas dosadím potom, nebo respektive za čas, dosadím ekvivalentní složku minus phi 0. S omegou se mi to vyruší, takže celá tato závorka bude rovná 0. A zbyde mi kosinus rovен 0, což je 1. První bod bude samozřejmě zde. A odsud už můžu jednoduše vykreslit. Já si tady vždycky házím ty čárky ještě před to a potom už jenom kreslím ten celkový průběh. Dáme ho tmavě zelený.
Tak, kosinus jde takhle, tady je v mínusu, tady bude zas v plusu. Mezi tím bude procházet nulou. No, a tak dále, a tak dále. Na zkouškové písence mě zdupala za to, že jsem nevypočetl čas pro phi 0, ale udělal jsem si to přes stupnici odhadovou v radiánech. A je dobré ještě vypočítat tady čas průchodu a čas periody. Kdyby u signálu bylo ještě potom zapsané, což bych měl tedy říct, kdyby v signálu bylo třeba +3, což je sice v podstatě úplně jiný signál, ale celý ten sinus bych musel vzít a šoupnout jakoby o 1, 2, 3 nahoru a 1, 2, 3 nahoru. By byl zde a celý ten signál by se mi hezky posunul. To by byla konstantní složka daného signálu. Jestli to někdo chce celé, tak si může udělat screenshot. A tím to asi ruším a jdu dál. Moc lepší. No, nějaký konstantní poměr, to jsem ani vlastně nenašel, co se mi to snaží říct, jo, takže s rezervou tady k tyhle to. Jo, Diracův, Heaviside skokový signál, super, hned se na to mrkneme. Boom. Za prvé Diracův impuls. Nic, třeba taky nic, nemusí to být zrovna v čase 0. A potom v nějakém čase x, ten signál jde kolmo nahoru, možná. A pro jednou použiju rovnou čaru. A kolmo dolů. Co pro něj platí? Nekonečně krátký impuls, jehož obsah se rovná 1. Ještě něco. Jo, sudy, to fakt nevím, jak si to ti lidi představují, protože ten čas se nemusí úplně... T0 se nemusí rovnat 0. Já mám tady zvolené, že T0 se rovná třeba 5 sekundám. A pak dojde k tomu impulzu. Ale určitě bych doporučil na písemku nakreslit ho takhle takto na osu. Aby s tím blanička neměla problémy. Ale ona s tím většinou asi nebude mít problémy a asi trošičku tenčí, než to kreslím já. Že je pravouhlý, tak to je jasné, jelikož pravý úhel musí být zde i zde. Impuls s jednotkovou plochou. To je Diracův impuls. A jelikož máme problém tento impuls, to je tady myslím napsané, ale nějak dementně, tento impuls v reálném světě vytvořit, tak místo toho používáme takzvaný Heavisidův skokový signál. A to není nic jiného, než jenom, že vezmeme opět stejnou kolmou čáru, ale nenecháme ji, ať se vrátí do nuly, ale necháme ji, ať pokračuje v konstantě. Navážu na to už přímo s soustavou, když máme jednotkový skok, Heavisidův jednotkový signál, kde máme již zase tady, tak na něho zkoumáme odezvu soustavy. Odezva soustavy je takzvaný přechodový děj, který může vypadat třeba takhle, může to být tlumené, může to být nekriticky tlumené a potom by ta soustava měla checkmate, nebo může být kompletně netlumená a potom znamená, že ta soustava rezonuje do nekonečna. A to je nestabilní soustava, ale k tomu se ještě dostanu. To byla vsuvka. Jo, jednotka decibel. Decibel není nic jiného než poměr výkonu P1 vůči P2. A chci to v decibelech. No, umím krásně psát. Tak to není nic jiného než 10krát, to máme z té desítky. Jednotka bel je logaritmus, nebo dekadický logaritmus P1 vůči P2. Tak.
No a z toho už si odvodíme ten klasický vztah, kde zde dostanu malé a, to je ten poměrný útlum v decibelech, se nerovná nic jiného než 10krát logaritmus, dekadický logaritmus, místo pček potřebuji dát účka, U1 na druhou vůči U2 na druhou lomeno R. To je odvození z Kirchhoffova zákona, klasická elektrikařina. A v tom případě malé a není nic jiného než 10x2 logaritmus U1 vůči U2. A to není nic jiného než že a se mi rovná 10x, jo, teď už 20x, tam je ta dvojka, logaritmus velkého A. Kde velké A je napěťové zesílení a malé a je dekadický logaritmus. Tak, útlum v decibelech. Co mi tady nesedí a co mi hodně lidí vytýká, že tady píšu, že je to zesílení a že je to útlum. Zesílení není nic jiného než útlum s v uvozovkách opačným znamenkem v případě 1 lomeno n. Zatímco zesílení 0,4 není nic jiného než útlum. Kdybych měl zesílení 0,2, tak je to děleno 5, což je taky útlum. Jo, autokorelační funkce. Jo, zas kdyby to někdo chtěl celé. Sice neumím psát, ale to je jedno. Štětec, barvíčky, boom. Krásné. Autokorelační funkce. Někdo mi řekl, že se prostě stačí naučit se předpis nazpaměť. Nejsem si tím úplně tak jistý, protože z toho předpisu většina lidí stejně nepochopí, co má dělat. Korelace není nic jiného než přenásobení signálu sebou samým. Takže když si vezmu takovýhle signál, zde to označíme jako periodu t. Šup. A budeme se ptát, no já to tam označím asi jinam. Jak vypadá nová funkce, když celý ten signál přenásobíme sebou samým s posunutím tau. Kvůli tomu si uděláme novou osu. Já samozřejmě tohle je čas a tohle je v. A tady už to nebude čas, ale bude toto posunutí tau. V závislosti na... A nevím, myslím, že to označovali R. R, jo. R. Což je ta autokorelační funkce. Tak, když si představím, že to tau bude velmi blízko nuly, tak ten signál se sám vůči sobě posune o neskutečně malou plošku. Když potom vynásobím mezi sebou ten překryv té plochy, a dostanu něco takového. Neumím moc kreslit, jo, tak s rezervou. Bod. Jinak to udělám takhle, tak. A dostal bych bod. Když ovšem to tau mi už bude růst, například takto, tak bych dostal překrytí menší. No, celková ta plocha by byla prostě menší. Dostal bych bod někde zde. To vybarvování je chujové. Pak by mi tau zase rostlo, dostal bych se sem. A zase by ten bod byl menší. A pak už by tau šlo někam sem. A to už by bylo nulové. Jelikož ty signály nemají žádný překryv. Když je vynásobím, dostanu samé nuly. Když potom dám integrál té nuly, dostanu nulu. Takže ve výsledku by ta autokorelační funkce vypadala takhle. Tak. Je možné, že to tam dá zase na nějakou písemku, my jsme ji, myslím, počítali i v hodinách a možná to bylo na tom prvním testu, nejsem si tím úplně jistý.
Ale v případě takovýchhle signálů většinou stačí zkoumat jenom krajní body a potom jako logicky to odhadnout, jak to bude fungovat. Kdybych měl... Teď to smažu. Doufám. A to je dobrý, to je dobrý. Tohle smažu. Kdybych měl autokorelační funkci mezi dvěma signály, kde tohle by byl jeden signál a druhý signál by byl sinus, tak to překrytí v čase 0 by bylo tolik. Bod. No. Když bych potom posunul ten sinus, tak už by to bylo zase méně. Pak bych posunul ten sinus úplně. Pak už by tam ten sinus byl jenom zápornou půlkou, což taky nemá překryv, což má překryv, ale záporný. Takže bych dostal to samé potom na druhou stranu. A ta funkce autokorelační, já to fakt budu teďka jenom odhadovat, jak by to vypadalo, ale dle mě by to byla exponenciál dolů. A takhle. Potom pro tu zápornou polovinu. A to by bylo na té celé periodě toho sinu, který by byl takhle. Jo. Co se tedy snažím říct? Autokorelace je jen přenásobení funkce samou sebou, při posunutí tau. Když mám autokorelaci dvou signálů, tak to prostě provedu dva signály mezi sebou. Kdybych měl neperiodické signály, tak to provedu od minus nekonečna do plus nekonečna, což by znamenalo, že ta autokorelační funkce v tomto případě by se potom opakovala. V případě neperiodických signálů by byla prostě jednoduchá. Jo, zase to vyjadřujeme limitou, když je to signál. Ty limity, já to úplně kašu a Blanička to uznává, takže no stress. To je všechno, co jsem vynechal. Mám. Jo. Teď si byli mám. Korelace. No, to je fakt všechno. Tak jo. Dirichletovy postačující podmínky pro spektrum. Fajn, ty Dirichletovy postačující podmínky odkážu se na papír kolegy Dana Novického. Za prvé, to nemůžu přečíst. Jo. Za prvé, signál lze rozvést pomocí Fourierovy řady. Fajn. Za druhé, signál musí být periodický. Za třetí, musí mít konečný počet maximum a minimum. Co jsem se tu na to koukal, tak konečný v časovém intervalu sedí periodě, takže periodický konečný počet maximum a minimum sedí. Jenom je to tu prostě řečeno nějak zbytečně složitě. Vypnul jsem to? Jo, super. To furt běží, paráda. Dvoustranné spektrum energetického signálu. No, podotknu jenom, že tady v tomto je chyba. Ta funkce není arg, ale... Jo, ještě vědět, jak ta funkce je. Úhel, angle. Ověřím to. Možná funguje i arg, neskoušel jsem to, ale angle funguje definitivně. Tak a mně bude stačit, když si vezmu si to celé. Odsud až sem.
Bude to fungovat? A jo, vypadá to, že jo. Tak. Jaká je tam ta první otázka? Dvoustranné spektrum, super, je tady vzorec, to je samozřejmě krásné. Vzorec se naučit. Není to zas tak těžké, je to prostě integrál po celém tom spektru, takže od minus do plus nekonečná, integrál celého toho signálu, krát e na minus omega t, je omega t. Minus e na minus je omega t, není nic jiného než posunutí v prostoru. Tak, teď si to namalujeme. Boom. A co určitě by mohlo být na písemce a co jsem tam taky měl, když máme nějaký signál v závislosti na čase, který je definovaný například jako 3x, ne, použiju obecnou formuli, a krát kosinus omega t plus phi 0. Nakreslete fázorové a amplitudové spektrum tohoto signálu. Jo, samozřejmě tohle by bylo A1, omega 1, phi 0,1 plus A2 kosinus závorce omega 2 t plus phi 2 a tak dále. Plus, ne, teďka tam dám minus 6. Krásné. Jo, minus k, to bude daleko chytřejší. Čím musím začít? Za prvé, kdyby zde nebyly kosíny. Tak celý ten signál převádím, že kosinus, no ano, kosinus nějaké funkce se rovná sinus, a teď myslím minus pi půl. Sinus minus pi půl, ano. To minus pi půl se mi ovšem projeví pouze tady u toho phi 0,1. Kdybych tedy měl nějaký sinus, byl by zde sinus, a za phi 0 by bylo třeba 1. Ne, za phi 0 by bylo minus pi půl. Bože, napíšu to. A krát sinus omega t plus minus pi půl není dle tohohle vzorce nic jiného než a krát kosinus omega t musí zůstat, to je neměnné, minus pi půl minus pi půl. A toto není nic jiného než minus celé pi. No, moment, jinak to uděláme tak. A když už jsem tedy u toho přepočítávání znamenek, tak je dobré vědět ještě tohle. A krát minus a krát kosinus omega t plus phi 0 se samozřejmě rovná a krát kosinus omega t a je tam plus phi 0 plus pi. Plus pi? Myslím, že jo. Když tak to někdo opravte. Takže tu by bylo kompletní přepočítávání znamenek. Taky bych nad tím mohl uvažovat, jestli je tam plus nebo minus, ale jsou Vánoce lidi. Výborně, ještě se musím nakreslit tohle. Tohle je takzvaný Euklidův rozklad. Když mám nějaký verzor v prostoru V. Verzor není nic jiného než otáčející se vektor. To už jsem zmiňoval, jenom nevím, jestli se to otáčí na tu nebo na tu stranu podle omegy. Tak můžu provést jeho rozklad na dvě spektrální čáry
kde každá z nich má velikost právě amplitudy, jo. Amplitudy lomeno 2, takhle a takhle. Když je seskládám, tak z toho samozřejmě dostanu ten vektor. A svůj phi minus phi plus phi. Taky a půl. No a půl samozřejmě není nic jiného než jeho velikost. A phi není nic jiného než úhel v prostoru. Když se kouknu na ten předpis, co tady mám, tak fajn. Mrknu spíše sem. Odsud zjistím ty koeficienty Fourierovy řady, což jsou ty komplexně sdružená čísla. Mrknu se na obrázek, vidím, že jedno číslo má kladnou imaginární složku. Popis OZ je samozřejmě reálná a imaginární. Druhá má zápornou imaginární složku, to je nádherné, takže tímhle s tímto je vypočítám. Pak si řeknu, že amplituda se rovná absolutní hodnota daného komplexního čísla. Nic jiného než Pythagorova věta, reálna na druhou plus imaginární na druhou, to celé v odmocnině. A úhel mezi nima je phi, fázový posun. Jo, to bych tu taky mohl napsat, že teda... ale jak to napsat? No, mrkneme se sem. Jak to tu píšou oni? Absolutní velikost V v závislosti na omega není nic jiného, než co jsem teďka řekl. Pythagorova věta zde. Což znamená, že přepona je rovná odmocnině součtu obou odvěse na druhou. Reálna na druhou plus imaginární na druhou. Je to tu tak? Je to tu tak. A potom úhel phi. Jak ho tu značí? Aha, theta. Tak jo, taky možnost. Ale já mám úhel phi v závislosti na omeze. Není nic jiného než arcus tangens ARCTG. Jo, a to je imaginární vůči reálné. Nebo i tu ten úhel mezi nima. Jak to tu mají? Arg. Není arg, je to angle. No a k tomu se dostanu. Tak, z tohohle to tedy jsem už schopen velmi jednoduše, doufám, nakreslit. A jak to udělám pod sebe? Tak a takhle. Omega. Jo, omega je v radianech za sekundu. To samé tam. A zde je samozřejmě phi v radianech. A zde není nic jiného než amplituda. Dobře, absolutní velikost, nebudu to teďka už mást, a to je bezrozměrné. Tak, a když se koukneme na předpis, vezmu hnědou A1 sem. Z toho zjistím, že pro frekvenci modrá? Jo. Omega 1. Jo, super, hezká čára, že? Šup. Omega 1. Mám amplitudu A1 lomeno 2. A když se kouknu na obrázek, tak samozřejmě vím, že stejnou amplitudu mám i pro minus omega 1.
No a jelikož omegy jsou duální i pro fíčka, tak zde je samozřejmě taky omega 1 a tak samo minus omega 1. A úhel si dáme, že je růžový, takže tuto smažu. Tak úhel bude růžový, phi 0. A ten mi samozřejmě taky vstupuje tu do toho. A jako výstupem ho máme zde, kde na začátku tedy zůstává, a to je plus phi 0. A z obrázku už samozřejmě vyplývá, že ten druhý je opačný. Minus phi 0. Tak, to samo tedy jsem schopen udělat pro A2. Takže tu by byla nějaká frekvence omega 2. Ta frekvenční čára by mohla být třeba větší. To by bylo A2 lomeno 2. Tady by byla taky A2 lomeno 2. To už si domyslíte. A ten úhel by třeba mohl být, no tady je kladný, tak ho necháme kladný, takže úhel bude menší. Opět na omega 2 a to by bylo phi 2. Jo, phi 0,2, pozor. Já jsem ho dal menší. A minus phi 0,2. A tady potřebuji napsat 0,1, 0,1. No a tak bych to dělal furt a furt dokola, až bych se dostal k světle fialové humus. Ke konstantě K. A tu musím zde zapsat sem i sem. No a když se koukneme, to asi nakreslím trošičku zvlášť, jak to vypadá v této chvíli. Hustě. Tak tu konstantu nakreslíme zvlášť. Jo, tak přesně tak, ne? Když si tedy nakreslím tu konstantu na reálnou nebo imaginární složku, tak zjistím, že je záporná. A tedy nemá nějaký smysl rozkládat ji na nějaké dvě části a můžu ji rovnou zakreslit a zakreslím ji oranžově. Konstanta je tedy v celé svojí velikosti, ale kde už je problém, že ten úhel otočení vůči reálné ose je buď pi, nebo minus pi půl, nebo minus pi. A já všem říkám, ať tam prostě kreslí pi. Kde mám míš? Tady. A ten úhel bude pi. Jo, jelikož se jedná o zápornou konstantu. Tak. Proč jsem to nakreslil do omega rovné 0? Je to úplně jednoduché. Jelikož ten předpis, kdyby to nebyla jenom konstanta, tak by zatím samozřejmě byl kosinus. Bylo by tu nějaké omega t plus phi 0. Phi 0 mám zde, to je v tom minuse, to už jsem si vyjádřil. A aby to teda byla konstantní složka, tak omega se musí rovnat 0. V tom případě celou tuto věc jsem schopen takto krásně smazat a napsat, že je to konstanta K. Tak, zase pokud to někdo chce, já si mezi tím uvědomím, co uděláme dále. Udělám asi příklad. Potřeba bych vypadnout. Neuděláme příklad, půjdu dál. Základní vlastnosti Fourierové transformace: linearita, integrování, derivování, konvolence. Linearita prvku. To je moc blízko asi. U se rovná y. 2u se rovná 2y. Prvek je lineární.
U se rovná y plus 1. Když dvakrát zvětším vstup, dostanu dvakrát větší výstup plus danou konstantu. Prvek není lineární. Je lineární. Není lineární. Jelikož, aby platila linearita tohohle, tak by 2u se musí rovnat dvakrát y plus 1, což se rovná 2y plus 2. Klasickým příkladem nelineárního prvku je operační zesilovač. Stačí, když se to vysvětlí takhle. Tohle to po mně ani nechtělo. Za další derivování. Vzorec. Když provedu Fourierovu transformaci nějaké nt derivace funkce f, která je závislá na x, podle dx na n-tou, nedostanu nic jiného, než je omega na n-tou funkce f v závislosti na omeze. Boom. Proč to platí? Derivace tady v nějaké integrodiferenciální rovnici se většinou dostane buď to ze vztahu, že 1/c integral it podle dt, to je napětí na kondenzátoru, k tomu duální vztah pro cívku a proud a napětí. A když si tedy vyjádříme ty nejvyšší derivace, no nepotřebuji, dostanu jen rovnici s derivacema, tak každá ta jednotlivá derivace na n mi vyjadřuje fázový posun o 90 stupňů. Fázový posun o 90 stupňů mi vyjadřuje ječko. Když si nakreslím opět klasický graf reálná či imaginární, omega znamená, že se to otáčí, takže se jedná o nějaký ten verzor. A mezi reálnou a imaginární máme 90 stupňů. Když dám je na druhou, tak bych dostal jedno ječko, druhé ječko, 180 stupňů. Na třetí, boom. Je to naprosto jednoduchá logika posouvání vektorů v prostoru. Inverzně to platí pro integrál. Kdybych měl, ono se to dá odvodit už odsud, kdybych měl derivaci na minus. Kde mám štětec? Na minus první, tak dostanu, že je to 1/. Tohle toto. Tedy celý ten integrál by byl integrál, nevím proč tam jsou lambdy, 1/, je omega. 1/, je omega, nebo na minus n. A konvoluence je prostě přenásobení věcí samou sebou tak, že vznikne ta plocha mezi tím. Je to hezky vysvětlené na internetu a na Wikipedii konkrétně. Fajn, už jsem tu. Jo, aha, moment. Kolik kroků zpátky tohle umí? Sakra, málo. O, asi jsem na něco zapomněl ukázat, ale tak kdo to fakt potřebuje, tak si to najde. Periodický signál. Jo, inverzní Fourierová transformace je prostě vzorec 1/2pi integrál dané funkce e na je omega t. Je tady kladné, je omega t. Odvození inverzní Fourierovy transformace neznám, nepotřeboval jsem ho nikdy znát.
nebudu ho znát. A jestli ho někdo chce znát, tak v navazujícím magisterském studiu je předmět, který se... No, většinou si pamatuju, jak se jmenuje, protože si ho chci vzít, ale jak se jmenuje, si teď zrovna asi nevzpomenu. Základní statě operátorových transformací, nebo tak něco. A tam je to dost slušně vysvětlené, řekl bych. Tak, periodický signál. Neříkejte. Periodický signál opakuje se po určité periodě. Boom, boom, boom. Je to nějaký V v závislosti na čase plus K krát to opakování podle periody. Tady mám jednu periodu, druhou periodu, třetí periodu pro K jdoucí pro všechna celá čísla. Teď nevím, jestli mezi celá čísla spadají i záporná, ale pro všechna záporná celá čísla. Dirichletovy postačující podmínky, to už jsem tu říkal. To jsou ty samé. Jo, a ještě když už jsme u toho, tak všechno, co se vztahuje pro Fourierovu transformaci, platí pro Laplaceovu transformaci, ale k tomu se taky dostanu. Diskrétní dvoustranné spektrum VM. Prosím, diskrétní dvoustranné spektrum. Za prvé amplitudové spektrum. Složka v závislosti na úhlové kmitočtu. Fázové máme to samé, jenom se vždycky otáčí ty vektory vůči sobě. A zde mám výkonové. Jo, to jsem nezmínil. A pozor na to, lidi. Výkonové spektrum, respektive střední výkon, není nic jiného než součet všech složek výkonového spektra. Když si nakreslím amplitudové spektrum nějaké, tady bude třeba... Tady bude 5, tady bude 5, tady bude 6 a třeba 1 a 1. To by bylo amplitudové. Tak, v závislosti na tom, jestli je to energetický nebo výkonový signál, V lomeno, no, blbost, E lomeno P. Tak, střední výkon toho signálu, respektive tak. Pčko není nic jiného než amplituda na druhou, Ečko není zas nic jiného než amplituda na druhou. Takže tu by bylo 36, 25, jednička by zbyla, 25 a 1. A v závislosti od toho, jaký je to signál, tak je to buď to výkonové spektrum nebo energetické spektrum. A když je to výkonové spektrum, tak součet, suma všech těch dílčích složek, dejme tomu KI, konstanta I, není nic jiného než PSTŘ, střední výkon. Takže aktuální střední výkon by byl 20, to je 52 plus 36, 88. 50, 86, 8, 88. A to samé by byla, když tak suma KI by byla energie toho signálu. No a je tam teda, že se má zjistit, nebo respektive já jsem měl na zkouškové písemce zjistit střední výkon pro signál, který byl definovaný jako 5x kosinus nějakého omega t, to už si nepamatuju, plus 2x kosinus nějakého omega t. No a nezjistil jsem to nějak jinak, než že jsem si nakreslil amplitudové spektrum. Takže 5 je zde a to je tedy 5 polovin. Dvojka by mohla být zde, polovina jednička a to samé je i na druhou stranu. Takže tu je 5 polovin, a tu je jednička. A pak jsem to celý hodil na druhou. Tady by bylo 25 čtvrtin. Je 4, ne 7. Tady je jednička, tu by taky bylo 25 čtvrtin a jednička.
A sečetl jsem to, takže 2 plus 25 polovina by byl výsledek. Jo, ten příklad jsem si teďka vymyslel, tak toto fakt nebylo na ty písemce. Ale dal se tak zjistit střední výkon. Jo, tu je toho výkonu, jak říkám, jenom na druhou. Ta energie je asi pod tím. Konstantní složku tu už jsem ukazoval. Když mám konstantní složku, v čase je takhle, v amplitudovém spektru je takhle, ve fázovém spektru je to buď to 0, když je kladná, nebo plus pi, když je záporná, a ve výkonovém nebo energetickém spektru je zase jenom na druhou. X na druhou. Nic složitého, nehledat v tom žádné složitosti. Harmonické složky periodického signálu. Vm cosinus omega t plus theta. Tohle je jenom rozklad na ty dva dílčí posuny. Tohle. Dle Eulerova rozkladu. Plus phi, minus phi, amplituda 1, amplituda 2. Jo, s tím, že jsou to komplexně združená čísla, tak jedno je minus, je omega t, druhé plus je omega t. A tohle už je klasický ten vzorec, který jsme používali i zde. 1 lomeno t plus integrál daný signál, exponent na minus je omega m 2 pi t lomeno tau. A to jsou ty koeficienty komplexní Fourierovy řady. Kdybych to chtěl naopak, mám tadyk? A já tadyk asi nemám to zpětné skládání, to je tadyk, fajn, nemusím to hledat. Jo, kde tedy harmonické složky Vm jsou z časového spektra na amplitudové a fázové. A když to chci naopak, tak potřebuji udělat sumu těch jednotlivých dílčích složek v tom spektru, abych dostal zpátky časový signál. Fázory, to víme, že jsou dány tímhle vztahem, to taky víme. To je furt to samé. Jo, takže dát si na to bacha. Na jednu stranu je to integrál krát e na minus je omega t, na druhou stranu je to suma a je tam plus, je omega t. Sysos, řád soustavy, to je tu napsané, tomu se asi nebudu věnovat. Lineárně časově invariantní soustava se soustředěnými parametry LTIL, tomu se už musím věnovat. Za prvé linearita, jenom připomenu, 2u se rovná 2y, u se rovná y, to je lineární, u se rovná y plus 1, a 2u se rovná 2y plus 1 není lineární. Časově invariantní. To je jedna z těch otázek, s kterou fakt moc nejsem v souladu, protože to jsou tady napsané vztahy, kterým nechci rozumět. Časově invariantní soustava znamená, že je jedno, v jaké chvíli mi na ní přijde signál. Jestli je ten čas tadyk, zde, v minus nekonečnu, v plus nekonečnu, v jedničce, v desítce, v 15, když mám narozeniny, když je Silvestr, štědrý ven, ten byl včera, když je půst, když jsou Velikonoce, je to úplně jedno, kdy mi tam ten čas přijde. Ta soustava se chová stejně. Je zajímavé, že takto se mi to vysvětloval u zkoušky. No a kdy máte narozeniny? Fajn, no. No, tak jako cajk vzala to. A se soustředěnými parametry, tak to se mi vysvětloval pomocí modelu vedení, ale asi to jde úplně jednoduše, že všechny ty parametry jsou konstantní, skládá se to z jednoduchých elektrotechnických prvků, jako je RLCG, a je to homogenní. Tak to vzala. Úplně jednoduše.
Homogenní, tím to ukončila, tím, že je to homogenní, na to jsem si vzpomínal. Dále jsem mi říkal, že celé to vedení se dá rozdělit na několik segmentů, které mají stejné parametry a skládají se z R, L, C, G prvků. Protože to vedení je prostě soustava se soustředěnými parametry, tak mě nic jiného nenapadlo. A ono asi stačí, když to tak člověk ví. Tak, impulzová charakteristika je odezva na Diracův impuls. Diracův impuls. Odezva soustavy na Diracův impuls. Jediné, co je asi dobrý si pamatovat, je, že vypadá přibližně takhle, což tam po nás taky chtěla nakreslit, když se jedná o asymptoticky stabilní soustavu. Což ani nevíme, co je vlastně asymptoticky stabilní, ale když je to prostě stabilní soustava, tak ten signál se musí po čase zase vrátit k té nule. Jak to dostanu? Je to nesmírně jednoduché, když si vezmu odezvu na jednotkový skok a respektive zderivuju ten jednotkový skok df podle dt, tak dostanu derivace konstanty je 0, derivace konstanty odsud je taky 0 a derivace jako nekonečná je nekonečná. Tak takhle. Bum. Proto platí tenhle vztah, tenhle. Když zderivuju přechodovou charakteristiku, nevím proč přechodovou charakteristiku tady někdo označil GT. Já jsem ji třeba označoval P. Ale když ji zderivuju podle času, tak dostanu impulzovou charakteristiku. Přechodová charakteristika potom není nic jiného než zpětně, když celou tu rovnici zintegruju, HT se rovná, dobře použiju, co tam je, derivace GT podle DT. Když to celý zintegruju, integral HT dt se rovná GT. Tak. Odezva při nulových vstupních podmínkách je y a... No, tomu já vůbec nerozumím, proto to dělám po svém. Zaprvé mám integrodiferenciální rovnici soustavy. Když mám nulové vstupní podmínky, co? Ne, nulový vstupní signál, tak celou tu rovnici vezmu celou tu rovnici vezmu, to sice není asi ta rovnice vypadá trošičku jinak, ale položím ji rovnou 0. Nechám tam počáteční podmínky, to je zajímavé, jak tohle funguje, to je zde. A v podstatě z toho udělám tu rovnici. Zápis pro MATLAB je potom takovýhle dsolve, nějaká konstanta, druhá derivace plus konstanta, první derivace plus konstanta bez derivace se rovná 0, což znamená, že ten vstupní signál je nulový a zavedu si počáteční podmínky. Tím dostanu odezvu na počáteční podmínky YA. Odezvu na vstupní signál YB dostanu tak, že zruším počáteční podmínky a nechám na pravé straně rovnice daný signál. Nemusí tam být jednička, ale když tam dám jedničku, tak je to odezva na Havisidův skokový signál. My jsme tam zkoušeli ještě s blaničkou, jsme tam dávali sinusy, potom jsme tam dávali sinusy různé frekvence, taky to fungovalo, ale už je problém tady u toho Y, který blbnul. Prostě to blblo. No a když sečtu oba dva ty přechodové děje, jak na vstupní signál, tak na vstupní podmínky, tak nedostanu nic než přechodovou charakteristiku celé soustavy. Impulzní charakteristika potom není nic jiného než derivace. Nějaké možné řešení. Takže tu ty rovnice opravdu není nutné se učit. Nechtěla, myslím, po nás na zkouškovém testu ani to kreslit, ale chtěla tam po nás... Já jsem mi tam psal nějaké příkazy pro MATLAB, protože se mi to nechtělo počítat z hlavy. To si pak asi vzpomenu.
Tak, YB, to už jsem zmínil. Konvolence. Přenásobení sebe samou. Ono to tu bylo někde i odvozené vůči tomu, ale to asi bylo trošičku něco jiného. Konvolence není nic jiného než přenásobení sebe samou. Celková odezva LTIL soustavy je součet, jak jsem už zmínil, těch dvou. Asymptoticky stabilní soustava, tehdy, když naakumuje energii ze vstupu, výborně. Jo, Ljapunov. To musím ještě potom udělat. Ljapunov. Diferenciální rovnicí, zápis vstupního signálu. Super, k tomu se dostanu, k tomu se dostanu řešení úlohy v Symbolic Toolboxu. To už většina lidí doufám umí, jo, a jsme u toho. Analýza soustavy se spojitým časem v kmitočtové oblasti použití Laplaceovy transformace pro analýzu soustavy. Jak to uděláme? Fajn. Začneme tím, že Ljapunova postavím na stranu a napíšu si klasickou diferenciální rovnici. Y s dvěma derivacema plus A0 jako konstanta plus A1Y. Z první derivace plus A2 Y bez derivace se rovná B0 a tady dáme jenom první derivaci, takže to je U. První derivace plus B1 U bez derivace. Zadaná diferenciální rovnice. Celá ta kapitola se jmenuje v kmitočtové oblasti použití Laplaceovy transformace pro analýzu. Ty transformace existují dvě. Jedna je už zmíněna Fourierova transformace a ta není nic jiného než že n-tou derivaci, derivace na n-tou signálu f v závislosti na t, na x, zderivujeme podle dx na n-tou a nedostaneme nic jiného, než naše oblíbené je omega na n-tou, funkce v závislosti na omeze. A když potom máme Laplaceovu transformaci, tak si tohle krásně skopíruju, jelikož jsem chytrý člověk. A napíšu, že se to nerovná ničemu jinému než s na n-tou funkce f v závislosti na s. To jsou dva předpisy, jak Ljapunova smažu, už není potřeba. Děkuji, Ljapunové, vzpomenu si na tebe. To jsou dva předpisy, které v podstatě můžu využít. Podmínky pro Fourierovu a Laplaceovu transformaci jsou totožné, jejich použití je totožné, ale když se to v něčem liší, tak mě to nezajímá jako z pohledu elektroniky, ale spíše z pohledu matematiky. Odmození kmitočtového přenosu H omega jako dvoustranné Fourierovy transformace. Zde vycházíme z ty pitomí konvolence a to tu jenom ukážu, když je to dobře napsané. Na prvním řádku, to je tenhle řádek, který nemůžu ani nějak zastrhnout, tento řádek. Fajn. Bude to skopírovat? Ne. Tak nebudu kopírovat. Máme napsanou konvoluenci, když potom víme, že y omega není nic jiného než součet těch dvou věcí na pravé straně, tak to můžeme vyjádřit tak, že na pravou stranu dáme
y omega, Fourierova transformace u tau není nic jiného než u omega, h tau není nic jiného než velké H omega. Když to potom postavíme dohromady, tak tady mi zbyde H, velké H, tady k velké U a tady místo těchto dvou prvků, místo Hčka a Učka budu mít Y. Celou tu rovnici podělíme Učkem a dostaneme, že H není nic jiného než Y lomeno U. A to samé já teďka udělám s mojí integral diferenciální, no teďka už jenom diferenciální rovnicí. První věc, co musím udělat, je převést to podle, tentokrát to mám v kmitočtové oblasti, takže podle Fouriera, Meister Fourier. A dostanu, že A0 je omega na druhou, y v závislosti na omeze, plus A1, no teď to tu budu psát dlouho, když jsem si to, je omega na první, y v závislosti na omeze, plus A2, y v závislosti na omeze, jelikož tu už je nultá derivace je omega na nultou, něco na nultou je 1, se rovná je omega na první, u v závislosti na omega plus u v závislosti na omega B1. Jo, tady mi vypadlo B0. Lidi, čekujte to aspoň. Vždyť dělám chyby. B0. No, zprava musím vytknout y v závislosti na omeze a zbyde mi A0 je omega na druhou, nesnáším Laplace, Fouriera. A teď doufám, že jsem je nepopletl. Ne, Laplaceové SSky, super. Plus A1 je omega plus A2 se rovná u omega krát B0 je omega plus B1. Celou tu rovnici musím podělit účkem, abych dostal výše zmíněné y lomeno u. Takže na levé straně mi zbyde. Já už tam nebudu psat to lomeno y lomeno u. Dobře, budu to tam psát. Se rovná. Na levé straně nechci toto, takže to tím celé vydělím. Na pravé straně mi zbyde B0 je omega plus B1 lomeno A0 je omega na druhou plus A1 je omega plus A2. Což se nerovná nič. Uj. To je pěkné docela. H. Protože y lomeno u je H. To samé je se potom napsané tady k odvození kmitočkového přenosu. Blá, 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 blá a je to úplně to samé. Jenom koukám, že mám trošičku jinak koeficienty, ale s tím bych se netrápil. Tak, co je tady důležité? Tohle. Z teorie řídící techniky se tohle toto jmenuje charakteristický, no to než napíšu, tak je zítřek. Jo. C, H, A, R, char, polynom. Polynom. Charakteristický polynom. Super. Tak, jestli chce někdo screenshot, protože budu muset smazat vršek. Tohle se může hodit na stranu. Tohle máme smazat nahoru. Jelikož z charakteristického polynomu
se dostaneme k tomu oblíbenému Ljapunov. A Ljapunov říká, že veškeré... Jo, vlastně Ljapunov to sice říká o S-kách. Dobře, ještě se nedostaneme k Ljapunovu. Protože tohle v podstatě není charakteristický polynom, ale k tomu, aby to byl charakteristický polynom, musíme celé tohle toto nedělat podle majstra Fouriera, ale celé to přepíšu na majstra Laplacea. Takže dostanu, že H se rovná fajn. B0 S plus B1 lomeno, jako ono je to úplně to samé, že jo, ale přepíšu to A0 S na druhou plus A1 S plus A2. No a zde je už podle majstra Ljapunova zjišťujeme takzvanou stabilitu soustavy a charakteristické kořeny soustavy. Neudělám to nijak jinak, než že všechna S nahradím za Q. A0, Q na druhou, plus A1, Q plus A2 se rovná 0. Když vyřeším tuto rovnici, ta diskriminant se rovná... Ty vole, vědět, čemu se rovná diskriminant. Minus B? Ne. B na druhou. A1 na druhou minus 4x AC. A0 A2. Tak, chtělo by to reálný příklad. Posuneme se vpravo. Charakteristická rovnice vypadá takto. 4 je 16 krát 1, takže 4s na druhou plus 5 na druhou 25, 16, 4 plus 3s plus 1 se rovná 0. Diskriminant se nerovná ničemu jinému než 9 minus 16, což se rovná, taky se mohl zvolit něco lepšího. Odmocnil se 7 minus 7. Jo, samozřejmě tady jsou kvečka. Aby se potom Q1, Q2 mohlo rovnat. Jo, to mi nikdy nešlo. Minus B, myslím. Minus 3. Plus minus odmocnil z diskriminantu. Lomeno asi 8. No a z toho zjistíme, že soustava má dva komplexně sdružené kořeny. Jeden je minus 3 osminy plus je krát minus odmocnil za 7 lomeno 8 a minus 3 osminy tentokrát minus je krát odmocnil za 7 lomeno 8. A to nemusíme vůbec počítat, protože co je důležité je tohle. A když jsou oba záporné kořeny, celková ta věta zní, že pokud jsou reálné složky výsledných kořenů záporné, je soustava stabilní. Záporné. Jo, takže my vždycky v tom, já říkám, ať se lidi kouknou na znamenko tady a že to stačí. A ono to fakt stačí, protože tohle to je imaginární číslo a to neovlivňuje stabilitu.
Ovlivňuje to ovšem kritickou frekvenci, to teda FK, se potom rovná absolutní hodnotě, no, tohle Q1, 2. A to už jsme tu samozřejmě měli, protože to není nic jiného než velikost komplexního čísla, což je reálna na druhou, plus imaginární na druhou. A v tomto případě by to bylo 9 lomeno 64 plus ječko na druhou můžu škrtnout. Tady tuhle zkoumám. Minus plus 7 lomeno 64, takže kritická frekvence soustavy by byla asi 16/64, což se dá definitivně upravit, to bude 16, 40, 6, 12, 18, 24, 1 čtvrtina? To by dávalo smysl. No, nicméně nechám tam jenom ten vzorec, protože neumím počítat s komplexními čísly. V MATLABu je to definovaný příkaz ABS a rixovne tu rovnici. Potom si hodím pretty ants, to mám výsledek a ještě tam mám ty kritické frekvence soustavy někde. A to znamená jenom, že si hodím absolutní hodnotu toho čísla. A je to samozřejmě v radiánech za sekundu. Tak, tohle můžu smazat. Tohle mohu smazat, tím bychom vyřešili Lyapunova. Co mě ještě napadá dál? To se k tomu dostanu. Vzorec. Ten už tu byl, že je to zase ten signál E na minus ST. Jenom tentokrát je tu minus ST, místo toho, aby tu bylo minus J omega T. Heuréka, strašná změna, lidi, učte se 2 vzorce a každý na paměť je jiný. Postačující podmínky existence jednostranné pasové transformace, Dirichletovy podmínky, základní vlastnosti jednostranného pasové transformace, ty samé, linearita, derivace, integrál a konvolence, inverzní pasová transformace, ježišmarja, neříkejte mi, že to je jinak, když tady je ječko. Určení signálu VT z VS rozkladem VS na parciální zlomky. No dobře, jenom se k tomu rychle vyjádřím. Když provedeme rozklad tady k tohle na parciální zlomky, což vás mimo věc nikdo nikde nenaučí, bo to je tež taká peklo matematika, že to člověk ani nechce, tak se to upraví do nějaké podoby, která by mohla vypadat. Absolutně netuším, jak by to mohlo vypadat, ale bylo by to třeba nějaká konstanta 1 minus S krát konstanta 2 plus S lomeno konstanta 3 minus S krát konstanta 4 plus S krát konstanta 5 minus S. No a když se kouknu na tohle a dosadím tam za SK, tak zjistím, že nahoře dostanu takzvané nuly a dole jsou takzvané póly. Což je potom jenom jiný typ zápisu soustavy. No, takže můžeme soustavu zapsat buď to pomocí integrodiferenciální rovnice, pomocí kmitočtového přenosu, buď to kmitočtového přenosu H omega, nebo operátorového přenosu HS, to bychom měli podle Laplacea, a nebo pomocí nul a polu. Tolik asi k rozkladu na parciální zlomky. Kdyby to někdo chtěl nějak moc studovat, tak je to ve skriptech, nevím ani kde, ale je to tak, že se to nedá pochopit, protože
tam udělají 10, 15, 20 kroků matematicky naraz, pak to tam nechají vyřešit počítač a vole. Good luck. Přenosem HS, to už jsem udělal. Odvození přenosu HS1, to jsem udělal, to je to samé. Jo, nehledat zatím složitosti, je to fakticky úplně to samé. Použít jednostrannou zadané diference nenulovými stupni a jo. Tohle toto je skripta, strana 140 a opět jenom mít přehled, že něco takového existuje, já to tu možná mám na ET. Jo, skripta tu mám. Strana 140 je tady. A tohle toto je ten předpis. Blanička to nevyžaduje. Myslím, že ta otázka je tam formulovaná i trošičku jinak u ní. Nebo že se prostě jenom ptá, jestli o tom člověk něco ví a že to stačí. No a co je na tom tak superového, tak jenom, že k té NT derivaci y odečtu první derivaci y ve vstupních podmínek plus první derivaci toho y ve vstupní podmínce plus další signál, položím to rovné signálu US. Vyjádřím, upravím, super, dostanu kombo vzorec a jsem hotov. Ten rozklad na parciální zlomky tady hledat nebudu. Přenos HS asymptoticky stabilní soustavy LTIL soustavy není nic jiného, než že dole musí být větší mocnina než nahoře. Tak jak jsem to tady v malování udělal já. Vždycky nahoře musí být menší mocnina než je dole. Já tady mám S a zde je S na druhou. Použiju hnědou, asi jde líp vidět. Ne, žlutá. Ta je pěkná, fajn. K čemu jsem se ještě nevyjádřil a co určitě musím udělat, tak to je Bodeho diagram. Fajn, tohle mažu. To už není potřeba. Co potřebujeme je MATLAB, tohle si smažu. FT, no. Najdu to u sebe. Jedna, 10, to může zůstat. Dále bude, jo vlastně ne, tam musí být 1, tak 1, 10. 10, to by mohlo jít. A ukáž se mi funkcíčko. Výborně, tohle by mohlo. A příliš velké tlumení. To budu muset odhadovat. Moment, počítám. -8. -8 nedostanu. Větší tlumení. -20. To je málo. Tak to je na chuja soustava. Zkusím 5. No, to už je hezčí. Tak, fajn. To by tedy mohlo fungovat. Výborně. Tohle je Bodeho diagram. Není to nic jiného než zobrazení, jak to tu je aspoň napsané. Jsou to grafy, absolutní hodnoty, výborně, a fázového posunu. Tohle je absolutní hodnota, ten nahoře, dole je fázový posun. Za prvé je to v logaritmické stupnici, takže tu mám 10 na 0, 10 na 1 a tak dále. A když už je to tedy v logaritmické stupnici, tak je tady dobré zmínit, že je přepočítán zesílení, respektive útlum na decibely. Rozhodně otázka, s kterou my si měl problém neskutečné množství lidí na předtermínu, byla, když do takto definované, vymyslel jsem si, jo, nevím, jaká byla tam, do takto definované soustavy přivedeme signál, který napíšu černě, který je třeba 5 krát kosinus, omega je
8,7 T Jak bude vypadat výstupní signál? Když už tedy mám k dispozici tyhle grafy, tak si musím uvědomit, že signál, který vstupuje do LTIL soustavy, je ovlivněn za prvé amplitudově a za druhé fázově. Kouknu se, najdu si tu frekvenci, já jsem si ji našel, respektive já jsem prvně našel nějaké jiné číslo, to za chvíli vysvětlím, a potom máš frekvenci 8,7 radiánů za sekundu. Jo, grafy jsou v radiánech za sekundu, takže stalo se, znám tam lidi, kteří toto číslo napsali, že to se rovná omega a z toho vypočítali frekvenci. A pak našli na té ose frekvenci. Je to blbost, protože ta osa je v závislosti na omeze. Musíme si uvědomit, že to vychází z frekvenčního přenosu. Tak, už se sekám, už asi moc dlouho. Této hodnotě mi tedy odpovídá zesílení minus 20 decibel. Boom, co z toho vím? Malé a se rovná 20krát logaritmus velkého A. To jsem odvozoval z výkonu. Malé a se rovná minus 20. Se rovná 20krát logaritmus A. Minus 1 se rovná logaritmus A. A toto je dekadický logaritmus. No a když to vypočítám, což teď přesně nevím, jak jsem to udělal, ale vím, že to funguje, tak dostanu, že velké A se rovná 0,1. Logaritmus 0,1 je minus 1, souhlasím. Tak, a za druhé se musím kouknout na počáteční fázi, já mám 8,7. A počáteční fáze je minus 60. Phi 0 se rovná minus 60 stupňů. Což není nic jiného, než že Phi 0 se rovná minus 60 lomeno 180 pi radiánů. Což se rovná minus 1/3 pi. Doufám, že jo. No a když se na to teďka kouknu, tak celkový zápis soustavy je teda amplituda velké A. No super, takže 5krát velké A. Útlum. Kosinus. Omega musí zůstat. Omega zůstává stejné, čas zůstává stejný, plus Phi 0. Jo, tak to označíme jinak. Plus Phi 0 plus Phi 1. Toto je Phi 1. Jelikož to je ten posun té soustavy. Tak, dosadíme a získám z toho 5krát 0,1 je 0,5. Kosinus zůstává. Omega mi musí zůstat 8,7. T plus Phi 0 je 0. Plus Phi 1 je minus, dobře, ne plus, ale minus 1/3 pi radiánů. A tohle je signál, tady tohle označíme y, u se rovná, a v tom případě tohle je y se rovná. A to je, lidi, myslím, poslední příklad, který jsem udělal. Ještě to čeknu, ještě ho tu na chviličku nechám. Definitivně je to důležité. Když to hodíme s tímto. Tohle to jsem na písemce odhadl, protože tam byl hnusný house numero a říkal, že není problém. Ježíš, vůbec celkově odhadujte tam ta čísla, to není problém, nic. Tak. To je ono. Transformace vstupního signálu LTIL soustavy. Bodyho diagram jsem vysvětlil. Ano. Trajektorii v komplexní rovině jsem vysvětloval. Jo, ještě k tomu. Hle. Trajektorie v komplexní rovině není Bode, ale Nyquist.
A je to jenom vykreslení jednotlivých složek imaginární reálné složky v závislosti na frekvenci. Větší frekvence, větší. Ona jde po směru šipek, teď nevím, co jsem to tu zapnul, ale mění se mi ta imaginární a reálná složka toho systému. S tím se dá i takhle pěkně točit. Ale už se nedostanu do druhého kvadrantu. A to je mrdnuté. Tak, ještě to jednou projdu. Tohle všichni dělali, jestli s tím někdo měl problém, tak nevím. Tak si nechal udělat semestrální projekt od někoho jiného. Super, tak popřeju všem hodně štěstí, pěkné svátky a ať to blanička dává zadarmo, no. Čus.